Počkej, jenom mi volá. Kdo mi volá? Moment, moment. Jo. Ne, Sofie, to není to ne. Míšo. Oh, Míš. Já nevím. Jakoby mě se do toho moravského sklípku jako moc nechce. Jakoby Jo, takhle. Natália s Viktorií, jo. Ještě něco nového? Moje nový iWatche mi ukazují, jakoby, že... Moment. Kolik je? 8:00. Musíme pustit nějaký filmíček. Nups. Jako nevím, lidi, upřímně, jako řeknu vám to asi postý, ale nevolejte, jo. Jestli něco chcete, tak doražte za mnou domů, zazvoňte mi na zvonek a můžeme se domluvit, jo? Do té doby, jako... Si žijte své krásné životy, jo? Já si půjdu koupit Davidovky, jo? Ty mám ráda. Davidovky jsou moje nejoblíbenější cigára. Prostě. Kouřím Davidovky. Pán milou nejvíc. Si prostě myslej ty kluci, jakože za nimi jako někdo přijde, ne? Ahoj, jsi tady. Už jsi za mnou přišla. Sedmdesát tři procent. Jako nevím, jste docela nudný všichni jako lidi. Všichni do jednoho. Všichni do jednoho prostě. Nezájem jako. Nezájem.
Všichni jste noobs. Všichni do jednoho jste noobs. Ahoj, Anetko. No ahoj, ježiš, tebe to tak sluší. Ježiš, ty jsi tak krásná. Ahoj. Jak se máš, ty? Znovu tebe tolik jako slyšeli úplně. Takový věci, jako. Dneska mě to jako doneslo úplně a... Ježiši, mě ti tak líto. Potřebuješ pomoc? Potřebuješ pomoc? Co? Je to zívačka, jako by s tebou prostě, bohužel. Bohužel se šnup a nubem zůstaneš na dosmrti. Na do smrti. Noops. Ty moje iWatches, kolika hodin už? Čas na Moravu, prej. Ale ne ten Petrov. Já myslela, že pojedeme na Petrov. Ale prej do Pavlova, co? Na Moravu do Pavlova. Do vinného sklepa. Really? Bye, bitch.